Dobré odpoledne. Vítám vás na své přednášce o tom, jak nám pás komponenty můžou pomoct k tomu dělat DevOps bez obsáků. Co mě k tomu vedlo, jsem admin, ne vždycky mi to úplně jde a jsem taky trošku línej a naši vývojáři nebyli úplně vždycky šťastní z té spolupráce s naším oddělením, tak jsme vymýšleli, jak to zlepšit a pás komponenty byla jedna z těch cest, která se nám zatím hodně osvědčuje. Jinak pracuji pro firmu Inventy, děláme všechno možné i nemožné a tady vidíte i DevOps zmíněný. Samozřejmě, jak se došlete na Wikipedii a všude možně, DevOps není žádná role, není to žádný tým, ale je to kulturní změna, aspoň v teorii. A cílem DevOpsu by mělo být bourat bariéry mezi vývojáři a adminy. Měli bychom mít kontinuální vývoj, kontinuální nasazování a teď jsem zrovna viděl v jedné pozvánce na talk o DevOpsu, jak často nasazují velké firmy. Obecně se uvádí, že DevOps by měl směřovat k tomu nasazovat 10x za den. No pak tady máme Netflix, který nasazuje 500x za den, Google 5000x a Amazon tam je myslím 23 000 releaseů za den. A nebojíme se toho, když se to zkazí, nasadíme znovu. Důležitá vsuvka tady, u DevOps se počítá s tím, že nemáte žádný rollback. Jdete furt dopředu, když se vám něco pokazí, furt dopředu, protože jste si už nejspíš stejně zmigrovali databázi a zpátky vám to nepůjde. Jak vypadá DevOps v praxi, aspoň tady na tom českém trhu? Zákazníci to úplně nevnímá jako kulturní změnu. Většinou se to vnímá jako to, máme problém nasazovat, potřebujeme to zlepšit, protože teď nasazujeme stylem, že spouštíme těhle z těch X Jenkinsových jobů po sobě. Tadyhle jenom Martin ví, kolik kterých parametrů se tam musí zadat a v jakém pořadí. A když to failne, tak se začíná celý znova. Naposled jsem viděl kolegy na jednom projektu, že deployovali asi 2 dny, protože jednou to blbě otegovali a nikdy se to nespropagovalo správně. Takže to je ten největší problém. Potřebujeme to nějak zlepšit. A nejlepší je, že když jsme to zkoušeli zlepšit, zavedeme GitLab CI a budete mít krásný pipeliny. Super, vyřešíme všechny problémy, co jsou. Jenom on nikdo neví, jak se to vlastně teď nasazuje a nedá se to vyčíst. To znamená 2 týdny obcházet lidi a ptát se jich, a co děláš, anebo ještě lépe během toho releaseu si za ně sednout a zjišťovat, co opravdu dělají. Takže pozor na to, občas se tohle stává. V neposlední řadě je to svázáno na existující procesy. Čím větší firma, tím více procesů toho, jak musí probíhat release, kdo ho musí schválit, kdo ho musí províst. Takže ukázalo se, že přišel kolega, hele, změna v procesu, potřebujeme upravit pipelineu. A je to tady velká změna, všechny komity musí být schválený od QA. Říkám, super, tak v GitLabu přidáme manuální step, kde bude mít jenom QA právo to zmáčknout a dáme ho mezi tuhle stage a tuhle stage. Jo, v pipeline je to možná drobná změna, ale procesně je to ohromná změna, musí se s tím počítat. Takže jsou tady takovéhle radosti, a v neposlední řadě admini se nechtějí vzdávat moci. Prostě bojí se, že tam budou zbyteční, že nebudou mít práci a když už se prošlo, tak bude se nasazovat pipelinama, tak zase přišli s tím, ale tyhle si poslední 2 tlačítka musíme mačkat jenom my, nikdo jiný, protože my za to zodpovídáme a u nás to musí běžet. Takže ve výsledku to DevOps je takový, že zautomatizujeme, co jdem, ale stejně na konci místo tady jsme přehodili package s kódem, tak jenom řekneme tak, a teď si zmáčkni tlačítko, a když to nepůjde, je to tvoje chyba. A úplně tam ten posun k té kulturní změně vždycky není. Aby toho nebylo málo, čeká se na adminy. Potřebujeme to zmáčknout. Ne, my máme release okno až po zítří. Potřebujeme testovací prostředí. Dobře, za 2 týdny tady máme okno, my vám to uděláme. A furt se to jenom komplikuje. No a jak z toho ven? Tohle se je trošku parafráze na to moudro. Dejte člověku rybu, nasytíte ho na den, naučte ho rybařit, nasytíte ho na furt. Tady je to obdoba. Dejte vývojářům virtuálku a na den se jich zbavíte. A tak do týdne máte zpátky. A je to mnohem horší, než když chtěli předtím tu virtuálku. Protože co se s tím serverem stane? Vy jim ho dáte, oni si řeknou, super, mám server, o všechno je postaráno, já si tady nainstaluji z tohohle obskurního repa, tenhle ten obskurní soft, který chci aktuálně používat a prostě teď to běží. No, pak se vám stane, že v MongoDB, který je otevřený do světa, najdete instrukce, kam poslat bitcoiny, abyste si tu databázi obnovili. A když se ptáte, a proč je tam ta MongoDB?
To si tam dělali vývojáři a ty jsou externí, oni si to tam nějak nainstalovali. Tak nikdo to nedohleduje, protože vy jste jim to dali, je to jejich zodpovědnost. Oni mají pocit, že dostali mašinu, kde si jenom nainstalují tu svoji malou část, zbytek je vaše zodpovědnost jako adminu. Takže tohle to úplně nefunguje. Nedej bože aktualizace. Naposled jsem se přihlásil na jeden server, kde bylo asi 20 security updateů a právě ta otevřená MongoDB do světa. A než jsme to probrali a než jsme se dobrali k tomu, že to vypnem, tak tam si byla nová databáze v MongoDB, kde bylo University Security Experiment, se to jmenovalo, a vevnitř byla pouze jedna kolekce s názvem Přečtěte si dokumentaci. Co nám tím asi chtěli říci. Takže virtuálka není úplně dobrá, navíc většina těch z těch operací, co se tam provádí, se provádí ručně. Protože vývojáři nevědí, že máte Ansible, že to chcete takhle. Oni to potřebují zprovoznit, oni si najdou návod na Stack Overflow, udají CTRL-C, CTRL-V, nějak to běží, i když otevření do světa, jim to funguje, oni skončili. Místo toho se nám velmi osvědčilo dávat jim platformu. To znamená, tady máte hotové řešení pro nasazení, tady máte ukázkové pipeliny, ideálně do téhle branche jsme vám ji připravili, tu pipelinu, nasadí se vám to do něčeho. Je to black box, víceméně pro všechny, ale není s tím moc práce, jsou tam určité možnosti přizpůsobení, nejsou na druhou stranu moc široký, což mají svoji výhodu. Máte to prostředí stabilnější a není tam možnost provádět všechny možné i nemožné zběsilosti, které se občas dějou. No a navíc jednoduše to spravujete. Veškerou konfiguraci pro to nasazování máte společně s tím kódem, z pipeliny se vám to všechno nasazuje, když změníte nějakou property, máte ji v tom repozitáři taky. Krásně s tím fungujete. Má to jednu drobnou nevýhodu, je potřeba na tenhle přístup myslet už během toho návrhu a promýšlet architekturu. Ideální je držet se těch 12-factor.net tady, to znamená chovat se ke všemu, že to běží, že to může kdykoliv umřít, že to může kdykoliv znova ožít, což kolikrát dělá mnohem více problémů. A ideálně maximum věcí brát, že jsou bezstavový. Strašně vám to ulehčí život, i když si myslíte, že pane bože, a kde budu dát soubory. Ne, pomáhá to. Co je vlastně platforma as a service? Tady je krásné rozdělení toho, kde máte on-premise stroje úplně vlevo, to znamená, o všechno se staráte vy, Infrastructure as a Service, typická VPSka, EC2 z Amazonu, běžný virtuální server, který vy dostanete s definovaným systémem a všechno ostatní si staráte vy. Aktualizace, nastavení sítí, data, aplikace. O kousek dál je právě platforma as a Service, to znamená, dostanete kontejner s nějakým runtimem, neděste se, nemusí to být dockerovský kontejner. Je to prostě black box, kde vy máte už komplet běhové prostředí, ideálně pro ten váš jazyk, máte tam build packy, takže tam klidně můžete pušnout jenom kód, nemusíte se ho kompilovat, pušnete kód, ono vám to vybuildí a rozběhne vám to tu aplikaci. Pak úplně vpravo software as a service, Office 365, G Suite, komplet všechno je spravovaný druhou stranou, vy si tam jenom vytváříte tyhle pěkné prezentace. Platform as a service krásně právě řízne tu vaši zodpovědnost. Data i aplikace je víceméně zodpovědnost vývojářů. Vy jako admin si můžete říct super, já vám tady s tím pomůžu, ale vy tady máte komplet běhové prostředí, se kterým můžete pracovat a který při troše štěstí nemůžete úplně rozbít. Nebojte se, lidi jsou kreativní, ale není to tak snadný. Kampro pás komponenty. Na rozdíl od mouky, pás komponenty dneska seženete úplně všude, nejsou vyprodaný a nemusíte se bát. A typicky ke cloud providerům. Uměj to, dělají to ve velkým a vědí, co dělají. Ty zástupci Elastic Beanstalk u AWSka, což je ve výsledku jenom obalená EC2. Není to žádná raketová věda. Podle té velikosti toho Beanstalku se jenom pod tím udělá odpovídající velikosti EC2 nebo jejich klastr, případně i RDS. Máte relační databázi jako servisu. Kdo z vás tady používá nějaké databáze? MySQL, Postgres? A
kdo z vás přesně ví, jak bezpečně a správně nakonfigurovat tu databázi, kterou používáte? A to je přesně ono. Víme nějaké základní postupy, pokud se v tom nepohybujete furt, máte nějaký základ, který použijete, ale typicky jsem to nejčastěji viděl u MongoDB. Lidi jsou neskutečně kreativní a prostě, když potřebují něco povolit, tak povolí všechno a pak řeší co a jak. A vlastně já nevyužiju to, abych přesně věděl, jak se nastavuje Mongo, Postgres, MySQL. Nejsem databázový admin a nemám na to tu kapacitu pojmout úplně všechno, co by mě zajímalo. Pojďme to delegovat na někoho jiného. AWS-ko se mi o to postará, já si tam nastavím security přístupy, kdo kam může, nastavím si velikost té databáze a dále mi to vlastně jedno. Potom u Azure web apps, to samý, komplet mašina s běhovým prostředím, se kterou nějak pracujete. Pro MongoDB, MongoDB Atlas, zase MongoDB as a service, pracujte s tím, používejte to, vývojáři si pouze řeknou jméno, heslo, jméno databáze, přístup na tadyhle z toho cloudu, máte vystaráno. Velmi pěkné Heroku, opět pušnete kód, nahrajete ho do Gitu, příslušného k té apce, kterou máte, když ji vytvoříte, ono vám to přechroupe pomocí svého buildpacku, apku vám to vystaví do světa. Velmi se mi osvědčilo, že jsem připravoval různé workshopy, kde ten deployment nebyl hlavním úkolem. Úkolem bylo ukázat pipeliny, tak jsem si pomocí command liney v Heroku udělal 20 prostředí, vygeneroval API klíče, rozeslal účastníkům, nasazujte si. Ve výsledku vidíte krásnou běžící apku. Měl jsem na to i ukázku shellového skriptu, ale po té ranní přednášce jsem se za ten svůj shell styděl, tak jsem to radši nahradil tím obrázkem tady. Tak. Jak se to dá využít? Nejtypičtější využití těch pass komponent jsou webové aplikace. Náš firemní web na tom běží, je to Elastic Beanstalk, je zatím RDS, databáze pro CMS-ko, je tam S3 pro statické soubory. Pokud to chcete nějak řešit ještě s CDN-kou, hodíte před to CDN-ku, naprosto transparentně to spolu komunikuje. Tady je příklad z dokumentace, jak se s tím dá startovat. Bohužel mají pro ten jeden jazyk, co jsem si nedovolil tady napsat. Začíná na P a to, ty tři písmenka já prostě tady psát nebudu. Takže takhle jednoduše uděláte apku, EB Open vám otevře vedle prohlížeč, naběhne vám váš index HTML a všechno běží. Samozřejmě to je velmi minimalistické použití. Samotný Elastic Beanstalk a i ty ostatní servisy, není to vázané na tu jednu AWS-kovou platformu, umožňují hromadu dalších šikovných věcí. Máte více běhových prostředí. Pro dev, pro test, preprod, prod. A to je ještě relativně málo. User acceptance testing, ještě je to pátý, který používají občas. Můžete přehodit doménové jméno. To je vaší appliance. To znamená, je to blue-green deployment. Nahodíte něco vedle, otestujete, že to funguje, switchnete doménový jména, rovnou se všechny pro přesměrovali na novou apku, nemusíte tam mít žádný výpadek. Pokud máte nějaký větší klastr, krásně to umí rolling updaty. Řeknete mu, kolik maximálně najednou to má updateovat, a on vám to v klidu přechroupe. A pro vás je to naprosto transparentní. Jestli máte 1, 2, 10, 100 nodů v tom klastru nebo v té apce, je to jedno. Ono to zvládne. Jediný rozdíl je s tím jedním nodem, tam máte ten krátký výpadek, protože prostě, když to máte omezení na jeden, on nemůže vedle spustit druhej. Jak jsem zmiňoval, aplikace je standardně bezstavová. To znamená, pokud si někde rozchodíte content management systém, neukládejte nic na lokální disk. Už jenom proto potřebuje to naškálovat. Rozchodíte druhý node vedle, ten disk nevidí. Od toho máme S3, umí to líp než naše disky. Navíc běžně se vám může stát, že potřebujete restartovat aplikaci kvůli updateu toho podkladového buildpacku. Smažou se vám ty data, které se tam pracně nahrávaly. Dobrá zpráva je, tím, že děláte hodně releaseů a hodně je to živý, přijete na to relativně brzo a ne až po měsíci. Další možnost použití těchto komponent jsou worker procesy.
ať už pro nějaký MapReduce, nebo i background worker pro ten váš web. Spustím si, řeknu, tadyhle chci spustit ten SN proces, který něco udělá jednorázově nebo podle nějakého plánovače, pak se vypne. Nemá žádný porty ven vyexpouzovaný typicky. Pozor na to, standardně věci jako Elastic Beanstalk, web apps a podobně, i Heroku vlastně jsou dělané primárně na webové apky a to, že žijou nebo nežijou, detekují podle portů. Typicky stačí nastavit tohle, to je worker apka a detekují to podle toho a toho procesu, že běží. Podle toho oni poznají, že vám to běží, neběží. To je další krásný, když vám ten web z nějakého důvodu zhavaruje, šup, zjistím, že mi neběží port, automaticky se mi rozhodí další kontejner a dělám jako že nic. Ideálně mi to ještě podržela CDNka, takže si toho nikdo venku ani nevšim. Má to samozřejmě i nějaké negativa, není to jenom o tom, že je to všechno super, všeho jsme se zbavili. Jeden z problémů, pokud dáte vývojářům platformu, velmi snadno vám může vzniknout anarchie. A ne, mně to padá, mně to odpovídá pomalu, tak si tady přidáme dalších 5 nodů a ono to poběží líp. Případně mně se nejde propojit z téhle komponenty na tuhle. Já nevím jak, povolím úplně všechno v těch security grupách, ono to projde. Dost se leknete, když to pak najdete. Velmi často se vám může stát, že se vám náklady dostanou úplně jinam, než se počítali. Je to zase o tom, pokud vývojáři jenom slepě zvyšují výkon, protože je to rychlejší, než aby se koukli na to, co jim tam dělá ty memory leaky, tak za chvilku zjistíte, že je to celkem vysoko. Pokud něco takového děláte, dohledujte cenu a mluvte s těma lidma, k tomu se ještě budu dostávat. Stalo se mi taky, když jsem takhle připravil krásný systém, připravili jsme pipeliny, říkám tak, a teď to pušnete do tohohle branche, máte to tady, tady to otegujete, máte to na produkci. Jo, super. No a po 2 měsících z nich vypadlo, my ale nevíme, co s tím, my se to bojíme dělat. Není to o tom, že vy jste dali vývojářům platformu a vaše práce končí. Furt vy jste zodpovědní za to, že něco běží a že celý systém funguje. Takže určitě musíte to správně podat těm vývojářům. A jak jsem zmiňoval, administratoři můžou objevit hrozné věci. Když se tomu nevěnujete, přijdete za 2 měsíce, kouknete se, co tam všechno žije, tak zjistíte, že tam jsou servisy, o kterých se ani netušili, že jsou. V lepším případě to jsou alfa verze, protože přece my to chceme vyzkoušet, tam to umí všechno, co jsme chtěli. Tak. Důležité, než se rozhodnete pás komponenty používat. Musíte znát ten problém, který řešíte. Pokud řešíte webovou apku, je to celkem snadný. Na to je to všechno přizpůsobený. Není to záchrana všeho. Velmi důležité je edukovat vývojáře. Oni s tím pracují, oni musí vědět, k čemu to je, jaký jejich problém to vyřeší a co jim to přinese. Nejlepší je, když jim vysvětlíte, ono se vám to bude nasazovat samo a aktualizace, když jsou nějaké kritické, teď třeba AWS měnilo certifikáty, vám přijde do mailu, miner updaty databáze máte nasazené automaticky v tomhle tom okně a všechno vám běží. Ukážete workshop, ukážete, tady máte typický use case, webovku, odsaď můžete skopírovat pipelinu, odsaď vám my jako administratoři s tím můžeme pomoct. Určitě velmi poctivě počítejte náklady. Nebuďte optimističtí, že tahle ta free verze vám bude stačit, nebo že to bude jenom takhle málo. A jako u všech cloudů, pozor na odchozí provoz. Velmi častý problém u AWSka, a ono je to u těch dalších taky, napočítáte si super řešení, tolik a tolik virtuálek, takhle velká databáze, všechno v pohodě, no jo, ale otevřete si e-shop a pak vám tam lezou lidi, no a bohužel odchozí provoz je účtován taky a je schopnej ukázat dost velké překvapení v tom, kolik vás to ve výsledku stojí. Takže kapacitu jste odhadli dobře, to, co vám poteče ven, jste úplně dobře neodhadli. Pozor na to. Buďte k vývojářům k dispozici. Pokud tohle co chcete dělat, furt vývojáři musí vědět, když mi to nepůjde, můžu nikam dojít. A určitě komunikujte. Ne stylem, pane bože, co se tady zase udělali za maraz. Ale na tenhle ten problém by mohlo být lepší tohle řešení. Nekoukneme se na to nikdy, je to důležitý. Na závěr pár věcí, nebojte se pás komponent.
Pokud jste jako admin, určitě vás to nepřipraví o práci. Furt někdo musí pomáhat s architekturou toho řešení, který tam bude. Furt se budou objevat problémy, které nebudou podle jednoduchého tutoriálu. Furt do toho budete muset vstoupit vy, slyším, už končím, a aspoň získáte čas na to hrát si s novýma hračkama, zkoušet nové možnosti, nové servisy. Nebudete řešit to rutinní, zase nasazují po 20. to samý. Určitě využívejte ty možnosti naplno. Pokud to nějakou funkcionalitu má, je zbytečný si ji znova dopisovat nějakým hackem, nějakým skriptem. Nevymyslíte to kulatější a většinou se vejdete do toho frameu, který je tam vymezený. No a v neposlední řadě buďte hodní na své vývojáře. Pokud vám to nepoběží nebo spadne, zákazníkovi je jedno, jestli na to může vývojář nebo admin. On vidí, že mu to neběží a to je jediné, co ho zajímá. A vývojáři to neschazují schválně většinou. Tak, na co se chcete zeptat? Tak, mikrofon je k dispozici. Ptejte se. Tak nic. Všechno si řekl, spokojená třída. Tak pozor, pozor, už jeden nespokojený. No. Není pravda, že nespokojený, děkuji, děkuji za hezkou přednášku. Já mám pocit, že nespokojený jsou ty, co se neptají, protože nemají k čemu. Takže to, asi ta největší, to, co já jsem si odnesl, v podstatě možná mě to trošku, vlastně asi nejdůležitější je s těmi vývojáři prostě mluvit. Jako i když je člověk sysadmin, když je člověk... Prostě, já vím, je to těžký. I když to děláme tím starým způsobem, i když ano. To děláme prostě pasem, tak jako důležitý prostě je, aby ti vývojáři nějakým způsobem byli podporovaní hodně. Tady jenom možná upřesnění u toho starého způsobu spolu mluvíme jenom v tuhle tu chvíli, když nám letí ten granát přes tu zeď a když my jim ho vrátíme zpátky. Když to chceme myslet vážně, musíme s nimi mluvit už od začátku. Tady máte tyhle možnosti, sem to nasaďte. Strašně to pomůže. Ale mnohem důležitější je hledat cesty, jak aby vás vývojáři nepotřebovali, ale aby věděli, že tam někde jste. A ohledně toho mluvení buďte v klidu, dá se s nima psát i po Slacku a podobných kanálech. Nemusíte s nima mluvit osobně. Dobře. A? Další dotaz, výborně. Děkuju za skvělou přednášku. Zeptám se, jaká je vaše zkušenost s tím, jak nejlíp motivovat vývojáře, aby když nikdy nebyli zodpovědní za to, jak jim to funguje, víceméně v produkci, jak je začít motivovat k tomu, aby se za to začali cítit zodpovědní? Aby začali mít zájem se zajímat o ty problémy, které jsou v produkci, protože to je strašně krásný, že jim to běží na lokálu, ale v té produkci se to chová úplně jinak. Jim toho... to nelíkuje, jim to nepadá, to je v pohodě, protože oni se tam pošlou svůj jeden request z nějakého kurlu nebo fiddleru a oni jsou spokojení. Já do toho jdu právě většinou přes tuhle tu cestu, že jim nabídnu možnost, jak si to můžu vlastně nasazovat sami. A oni pak většinou si všimnou toho, že si něco nasadil a on jim to spadne. A už jim dojde, že tam je nějaká příčinná souvislost a že jako pokud to předtím fungovalo, něco jsem změnil já a ten admin tam nic mezi tím nedělal, protože si to nasazuju sám, tak to přece nerozbil on. A začnou přemýšlet víc nad tím, že to asi rozbili oni. Samozřejmě, pak je to o tom, že stejně zavolají vám, já to asi rozbil, můžeš mi pomoct? Ale je to o dost lepší, než když vám volají stylem, rozbili jste se, nebo jste to blbě nasadili. Stalo se mi, právě když bylo to přehazování tlačítek nebo hádání se o tlačítka, že admin zmáčknul tlačítko, vyskočilo mu tam něco, co bylo pouze blbě označeno, že nebylo poznat, že je to chyba, jemu se zdalo, že to proběhlo a dál to ani nečet a neřešil. A v tu chvíli se zase hádali, ale pokud oni vědí, že oni to schodili svojí činností, a že předtím 3 měsíce admina nepotřebovali, tak viděj to, nepotřebuju admina, teď jsem to rozbil, teď za ním jdu a i já jako admin jsem o dost jako klidnější, když jednou za čas přijdou, než když přijdou každý druhý den, my to chceme znova nasadit a teď jsme tam něco změnili, nějakou propertu a ono to nefunguje. Jo, znamená to teda, že jim dáte přístup do produkce třeba k té Elastic Beanstalk konzoli, nebo prostě můžou si editovat, tak jak jste o tom mluvili, security groupy a vytvářet si nový prostředí? Security groupy jsou komplikovanější, můžou si vytvářet prostředí svoje, mají tam, my máme oddělený projekt, takže mají tam oddělený projekty a můžou na devu si dělat, co chtějí a já s ním říkám, pokud vám to nefunguje na devu a si jen to pušnete na produkci, tak budu hodně zlej. Ale ano, mají tam hodně velké možnosti a oni chápou, že
jak to bylo ve Spider-Manovi, s velkou sílou přichází velká zodpovědnost. Relativně to chápu. Možná mám jenom štěstí na spolupracovníky, ale jde to. A znamená to, že tím pádem alerty pro určitou komponentu chodí těm vývojářům? Nebo chodí vám a vy mě přeposíláte? Zatím chodí na obě dvě strany. Na obě dvě strany. Mhm. Já chci mít ten přehled, ale pokud nepřijdu, tak se to snažím neřešit. Proto jim věřím, že vědí, co dělají. Děkujeme za pěknou přednášku, díky. Tak.